Film Obecná škola běžel v kinech před 25 lety. Letos si ho znovu promítneme na velkém plátně. V remástrované verzi s obrazem i zvukem v premiérové kvalitě. Haló, haló, školní hlášení. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Rodiče, kteří chtějí vidět Idiota, nechť přijdou do ředitelny. Vraťme se do dětství Zdeňka Svěráka v den jeho 80. narozenin s nově remástrovanou Obecnou školou. Rusko se u nás může učit demokracii, protože tu oni nikdy nepoznali. Kdežto Západ, ten se u nás může přesvědčit, že svoboda a socialismus můžou být, abych tak řekl, pod jednou střechou. Jmenuji se Jan Tříska. Dávejte si na ně pozor, kolego. Rudolf Hrušinský. Veškeré pedagogické poučky zde selhávají. Autor scénáře a oslavenec Zdeněk Svěrák. Kde jsou moje blatníky? Daniela Kolářová. Libuše Šafránková. Pozor, Edo. Vždyť si panu učiteli málem vyrazil oko. Film Obecná škola není tak klukovský, že by nebyl pro dospělé. A není natolik erotický, že by nebyl pro děti. Je to Obecná škola pro celou rodinu. V jediný den napříč všemi časovými pásmy v 80 kinech po celém světě zhlédnou diváci znovu film Obecná škola na stříbrném plátně. Nebojte se ohně, chlapci. Je to pro vaše dobro. Jako kouzelný vlak zaveze vás česká filmová komedie režiséra Jana Svěráka do krajiny krátkých kalhot a dlouhých domácích úkolů. Ten vlak má dost páry a staví i ve vašem kině.